Takže ahoj, nazdar, zdraví vás Avantgard, který víte, ale Avantgard to měl si znát lépe. A jenom takové vstupní video, no už pár bylo, ale i pár streamů, samozřejmě s Twigem, sad mě asi budete znát, ale jen tak takovou informačku na úvod a podobně a samozřejmě spojení serverů a všechno a bylo to nějak moc teďka a jsem měl problémy s postavama a ze vším, ale už jsem se z toho vyhrabal. Dost mi pomohli teda na fóru, jakože neříkám zrovna nějak extra často, že by mi pomohli na fóru, ale pomohli mi, napsali mi to všechno. Ve zkratce, přitom si myslím, že by mě na supportu mi normálně mohli napsat, ať se na to vykašlu a na mě vykašlat a poslat mě na oficiální stránku Metino, jestli to všechno najdu sám. No, mezi tím, co budu tady povídat a mlét blbínky, tak si zajdem pěkně na bose Opíček. Myslím si, že ten boss je něco kolem 40 a dokonce si myslím, že by mi z něho mělo aj něco padnout. Určitě, no, nejím teda jako si bílina. Neříkám, že jsem tady poprvé, jsem tady párkrát byl. Samozřejmě známe všichni, jak hrajeme hodně dlouho ofík, pak najednou skočíme na privát. Jdeme na privát. A bum. A jdeme vyzkoušet všechny dungeony a úplně všechno, co je. A právě já jsem si říkal, že bych se tam mohl hned podívat. Protože už aj věci jsem si všechno skoordinoval, samozřejmě to byla Sura. Byl tady šaman, že? Ale mě to prostě nedalo, já jsem prostě potřeboval to VH a nechtěl jsem moc čekat nebo takhle. Vidíme, jestli dáme nějaký drop. Já jsem prostě nechtěl čekat, nechtěl jsem mít nic to. Tak jsem tedy konečně od mého dobrého přítele, moc krát děkuju. No, budete znát určitě. Tuhle tu postavičku. A už jsem tady, tyjo, tak to jsem opravdu nečekal teda. A je tady boss. Je tam vůbec, a tady je, kamena opice. Level 30, no, ty vole. To se docela obávám, že tady drop nebude. Tak měl to potom ještě něco... No, ty vole. Si děláš srandu, ne? Já jsem myslel, že... Ale přece ten... No nic, tak dál. Z něho se vždycky stvořil ještě něco, ne? Nějaký opíčák. Opíčák. No nic, nevadí, myslím, že tady nějak se můžu portnout zpátky. Tady to nějak šlo. Teda aspoň za mě. Za mě, když jsem ještě hrával. No nic, tak si tady pobudeme. A všechno jsme to prolítli a takhle, no, ale už to mám všechno skoordinované, nemám se žádné, to jsou takové blbínky tady, jo, i když tady to jako rybko je docela, jako se docela dá. To je docela na pána, když máme tady základy, že devítky, nějakou 6, 9, to sice není fi, ale postupem času určitě si z toho fi uděláme, je to takové na točku, je to úplně ideální. Ještě mám spoustu věcí ze Sury, co ještě musím prodat. Neštěstí, tam je fi nádherné. Já 2K byl, což ty vole, co jsem docela čuměl, to tam vůbec padlo. A podobně a pak už to půjde, já si myslím, že tak dneska máme... Tyjo, dneska máme čtvrtek. Do konce týdne to vidím na nějaký stříbrný plus 9 nebo aspoň o 42, tu plus 8 a takhle nějak to. Tyjo, jsem teda myslel, že to bude větší makačka. No, příští video natočím z toho, kdy půjdu do těch pavouků do toho dungeonu a tam si myslím, že už by to mohlo být i docela těžší, no. Tak uvidíme, no. Ještě si vtipnem tady tuhle poslední no nevadí. No, hlavně vstupní, je to. Budeme se snažit s Twigem samozřejmě streamovat, to je úplně 100%, to je každý den. Ten ještě před sloučením určitě Twigovci, cech, se bude dělat nové, úplně nové, neříkám, že to je špatný, ale je to prý neaktivní, já nevím, já tam jsem normální člen. A všichni s kým jsme se tady seznámili, takže Turlinka, Cel,
byl VP Legend, myslím, tam ještě byl všechny Blizzard, všechny ty fešáky a fešandy, samozřejmě věže a podobně. Twig má nádhernou 75, které už nikdy v životě toho asi nedoženu a budu se snažit. Ale můžeme chodit všichni věže a podobně, samozřejmě šamanka bude aktivní a kdokoliv bude chtít z těch, které jsem tady vyjmenoval, nějaký buff, tak s ním půjdu klidně a zadarmo, to je blbínka, aspoň pokecáme a takhle na TeamSpeaku a podobně. A je tam, všechno tam je M8 a něco M9, což si myslím, že je docela fajn a jako v pohodě to hodíme na Gčko, že, a na Pčko už to nebudu dávat, to už zase nemám tolik peněz, že by jsem nějak extra chtěl investovat do duší a do fazolí a podobně, i když si to vůbec ještě takhle je, že, vždycky to bylo tak, že se dávali vlastně duše, to nám bralo hodnost a fazolema se to zase dávalo nahoru a takhle, všichni víme, o čem mluvím, no. Tak uvidíme, no, tak jenom takový vstup, moc děkuju a budu se snažit dvě videa týdně a uvidíme, tak se mějte, čau čau.